Zdarec, Mike Godwin je tady. Je to víc jak půl roku, co jsem navázal spolupráci se společností Redfir. Opasky, peněženky, další příslušenství, všecko možný, udělaný z kůže. Já jsem předtím na tom prvním videu s RedFirem měl nějakou kritiku, takže OK, první, pojďme tohle vyvrátit. Spona, Bytě ze zinkové slitiny, to je asi jediný, co já bych té firmě mohl vyčíst, tak absolutně bez škrábanců, bez problémů, furt funguje, jak fungovat má. Ten systém toho automatu mně se obrovsky líbí a taky funguje, jak fungovat má. Otevírám to tak, že zaberu za pojistku a v pohodě můžu otevřít. Tenhle ten pásek má 120 cm, prodávají i zvětšený velikosti pro větší pány nebo dámy, 150 cm. Je to několik vrstev prošívané kůže. A mně tenhle ten opasek přišel s logem Redfir. Zvolil jsem tmavě modrou s červeným a bílým šitím, protože mám přesně takovýhle kožený boty od Vivo Barefoot. OK. Red Fear mě nabídl spolupráci, která pro mě zněla obrovsky zajímavě ta spolupráce byla v tom, Majku, uděláš nám promo, dostaneš opasek. Já říkám, super, mně se to líbí, když jsem to viděl, tak jsem z toho byl úplně nadšený. Mimochodem, tohle, toto, já to celý otevřu, je pásek po půl roce nošení. Není dolámaný, je trošičku vidět už malinko patinka, jo, kůže není dolámaná, všecko je v pořádku, všecko je absolutně OK. Tady je třeba vidět, nebo spíš já to cítím na tom opasku, že nosím pouzdro na pistoli, nosím pouzdro na nůž a podobně. Tady je to ještě trošičku vidět, malinko zapatinovaný, ale celkově ten pásek je pořád jak nový a nosím ho pravidelně, nosím ho denně. E, ta spolupráce teda změna zní tak: Majku ty nám uděláš promo, dostaneš opasek, tvoji diváci dostanou 20% slevu, říkám, absolutně paráda, a ty potom dostaneš ještě něco vyplacený. Říkám, hele, jak vy děláte to logo? Dalo by se, aby to bylo s mým logem? No, dalo ale nedostaneš provizi. Říkám, OK, já s tím nemám vůbec žádný problém, a radši budu mít opasek se svým logem a se vším a budu bez provize. Takže dámy a pánové, tohle sice je spolupráce, ale z mojí strany já neinkasuju ani korunu. Mám pouze, pouze v uvozovkách, pouze dva opasky. Bum, toto je nový opasek, který jsem volil, už ho mám taky trošičku vyzkoušený, měl jsem ho na sobě, spona jiná, Jasně, OK. Tady je spona takový skelet, jinak funguje úplně stejně. To znamená, tady mám zámek, ten zámek je ve spodní straně. Když to nosím, tak to mám takhle. Jo, otevírám tak, že zaberu k sobě a vytáhnu ven. Jo? Samozřejmě, dobře, pojďme to udělat jako pořádný chlap, pořádný člověk. Zaberu za pojistku, otevřu. Zavřu, takhle se neotevřu. Ten systém tady, tady tohohle automatického zámku, pro mě to byla v tu chvilku úplná novinka, obrovsky se mě to líbí, protože ten buckle, nebo spíš ta spona teda česky, nemá nikde žádný viditelný zajištění. Jo? Toto je vlastně to, co se stará o ten automatický zámek. Tady se zarazí a mám to v pohodě. Celkově, obrovsky se mě to líbí, s tou značkou jsem spokojený. A teď k tomu důležitýmu. Tady je mý logo. Takže pro vás, pokud půjdete na jejich e-shop, můžete si objednat jako merch i Pásek s mým logem, já z toho přesto nebudu mít ani kačku, vůbec mi to nevadí, vůbec mě to netrápí, protože sám osobně z toho mám velikánskou radost. Byť jsem tehdy pod tím prvním videem s různými komentáři narážel na takový stupeň trošičku jako kdyby hejtu, tak ani jeden z těch rádoby kritických komentářů se nevyplnil. Po dvou měsících nebo po třech měsících se mi nepokazil ten princip automatického zapínání. Nic se mi nikde nevyšmelcovalo, nic mi nikde neujíždí, kůže se mi nepolámala, nepopraskala, nerozjela. Já jsem absolutně, totálně na ultimu spokojený. Toto je výborný dárek pro kohokoliv V si myslím. Toto je zároveň s tím pro mě výborný merch, si prostě nestěžuju, já jsem happy. A zároveň s tím, já totiž si nedovedu představit, i když mám kalhoty totálně na míru, tak si vezmu opasek. Jo, jak říkám, pouzdro na nůž, pouzdro na pistoli a tak dále, a tak dále. Takže já opravdu u každých kalhot funguji s opaskem a tam prostě k tomu nemám jako co dodat. Nákup na e-shopu Redfire. Pokud kliknete na odkaz, který je dole pod videem, Hodí vás to semka do konfigurátoru pánských opasků. Samozřejmě můžete vybírat absolutně odkudkoliv. Dámské opasky, doplňky. S obou dvou sekcí můžete vybrat samostatně opasky nebo samostatně spony, ale bohužel na samostatnou sponu nedostanete mý logo. OK, takže jsme v konfigurátoru. Vyberu si opasek, jaký chci, kůži, jakou chci, jakou preferuji. Vyberu si sponu, jakou chci, jakou preferuji. Vyberu si, jestli bez krabičky nebo s krabičkou. Pokud jsem extra chlap, pořez, vyberu si 150 cm opasek. Já ne, teda dobře, já nejsem pořez, sorry. A chci monogram, pokud chci s Godwinovým logem, nebo s jakýmkoliv, prostě monogram, OK. Pokud chci s Godwinovým logem, napíšu Godwin logo. A pokračuju dál. Přidat do košíku nákupní košík. A tady přichází důležitá věc pro vás, to, co je ta vaše výhoda, 20 Godwin 20. Použít 20% dolů jen to hvizdne. Já chápu, že pro spoustu lidí by takováhle spolupráce nebyla zajímavá. Dostaneš dva opasky a jinak nic. Mně se to strašně líbí, mně se to obrovsky zamlouvá. Jsem rád, že za mnou z Redfiru přišli dali mi takovouhle nabídku a jsem rád, že jsme se domluvili úplně takhle z extra, protože eh, kdybych přistoupil na to, že dostanu jeden opasek a nějaký drobný, nic potom dál. OK, prostě natočím video a hotovo. Ale takhle mám já opasek s logem a kdokoliv z vás, kdo by chtěl nějaký úplně ultra speciální merch, může mi taky opasek s logem. Nemám, co bych tomu víc řekl. Vy komentujte, samozřejmě objednávejte, všecko máte dole v popisku pod videem, jak jsem říkal. A já se s váma loučím. Já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.